Možná právě řešíte následující problém. Voda z umyvadla nechce odtékat, tvoří se tam bublinky a ze sifonu se line zápach. Je tedy nejvyšší čas pustit se do čištění odpadu. Znečištění nebo ucpaný odpad je častým problémem v domácnostech. Problém je, když jsou tam vlasy, různý zbytky jídla, kousky papíru, v záchodech to bývají ruličky od toaletního papíru nebo hadr po vytírání. Jako prevence před ucpáním odpadu se používají různá sítka, proto je třeba dřezové, pak jsou i umyvadlové, které zabrání vniknutí větších nečistot do sifonu. Do dřezu ani do umyvadla nevylejte v žádném případě žádný olej, zbytky jídla, ani žádné nečistoty, třeba jako je od kafe nebo sáčky od čaje. Pokud odpad chcete čistit preventivně, doporučuji čistit jenom vařící vodou z vrchovarné konvice a jednou, dvakrát to prolejt. Protože louh je vlastně žiravina, která se často používá, ale já ji moc nedoporučuji z důvodu toho, že když se nepoužívá přesně, se vlastně ten odpad zničí, nebo se dokonce i zkroutí, anebo se v něm udělá i dírka nebo prasklina. Tady vlastně vidíte, co se stane, když ten louh se použije větší množství, tak vlastně ty gumičky a to vám to všechno sežere, tak vyžere vám to a zohybá vlastně ten plast, takže to pak nedrží a protejká to dál. Ten louh se dostane jenom do části trubky, tam vlastně skončí, udělá vlastně špunt a ten odpad protejká třeba jenom chvilku nebo vůbec a úplně to jakoby ucpe a dál už ta voda nikam neutéká. Pokud už se rozhodnete použít ten louh, tak určitě doporučuji vzít si ochranné rukavice, aby se vám nestalo, že vlastně ta chemická reakce vám způsobí popálení ruky. Když se rozhodneme použít louh nebo jiný přípravek, tak doporučuji nejdřív mechanickou cestou. Začal bych obyčejným zvonem, s kterým bych zkusil vyčistit tento sifon. Napustím si tak čtvrtka umyvadla a pumpuju nahoru dolů a koukám, jestli vlastně z toho sifonu jdou nějaké nečistoty nebo jestli se to odplavilo dál do utrubí. Když se to nepodaří mechanicky zvonem, přichází na řadu instalatérské ruční péro. Instalatérské péro je vlastně pružina, která má určitou délku a jsou různé průměry. Na slabé potrubí se používají slabší, na silné mnohem silnější a potom, když už vůbec nic nezabere, tak se používá elektrické průmyslové péro. Sundá se odpad, nasune se péro do otvoru nebo do ty kanalizace a tím se otáčí doprava, doleva, doprava, doleva a strká se co nejhlouž to jde. A za stálého otáčení se vlastně to péro točí v ty trubce a jak se točí v ty trubce, tak odírá ty nečistoty, které bych ještě doporučoval třeba vedle pustit umyvadlo nebo vanu, aby se ty nečistoty odplavaly dál a dál do silnějšího potrubí. Každý potrubí v rodinném baráku nebo i v paneláku by mělo být napojený na nějakou šachtu nebo čistící kus. A vlastně se v tom čistícím kusu poznáte, když vám pak protejká už čistá voda, když se vám podařil ten úkon vyčištění celého odpadu. A aby jsme si třeba byli 100% jistí, že se nám tento úkon vyčištění podařil, tak se třeba do záchodu naleje barvivo třeba na vajíčka, dá se tam hodit i obarvený papír, který vlastně vy v tom čistící kusu anebo v ty šachtně zachytíte a tím máte jistotu, že máte celý odpad vyčištěný.